Ahoj. Zdraví vás Krimi Robot Karel u dnešního videa. Dnes to bude asi něco, co ne každého bude zajímat, ale mě to přišlo zajímavé a už dlouho jsem přemýšlel o tom, že bych něco takového natočil. Takže snad tu mám nějaké příznivce tohoto témata, protože vím, že ačkoliv je spousta odpůrců, je i spousta příznivců. A ještě než začnu poprosím vás o like, třeba nějaký pěkný komentář a odběr mého kanálu, každičký odběr mi moc pomůže, takže komu se má tvorba líbí a ještě mě neodebírá, nebo jste tu třeba nově, tak nezapomeňte. Stejně tak mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, můj Instagram najdete v popisku videa. Moc vám děkuji za podporu a vyslechnutí, a teď už můžeme jít na to. Jako čarodějnictví se označuje několik typů, a to především. Prvním je nadpřirozené působení neštěstí. Víra v ně má podle antropologů vysvětlit lidské neštěstí a regulovat konflikty v komunitě. Toto pojetí čarodějnictví je hlavním důvodem, proč byly a jsou čarodějnice pronásledovány. Do druhé skupiny lze zařadit praktikanty, specifických druhů magie jako byly tesálské čarodějnice v antickém Řecku nebo severské čarodějnice praktikující jejich magii. Jistou podobnost vykazují i extatické kulty, jako byli italští benandanti, obvinění na přelomu 16. a 17. století inkvizicí s čarodějnictví. Pojem čarodějnictví se vyskytuje také v evropské lidové kultuře a v několika formách. Někdy je jako čarodějnictví označována například lidová magie, jejíž praktikanti bývají tradičně nazýváni mudrci a vědmi. Dále existují čarodějnice mytické, v slovanském prostředí je typickou představitelkou Ježibaba. Posledním typem je moderní čarodějnictví jako je kult Vika, které vychází z pohanských náboženství, esoterismu a lidové magie. Samo se chápe jako náboženství kladoucí důraz na praktikování magie. Nyní bychom si mohli říct, jak tohle všechno začalo, takže pojďme zabrouzdat do historie. Rozhodl jsem se, že vám povím o jednom z typů čarodějů a čarodějek. A nějak jsem vytušil, že by se vám mohlo líbit povídání o kultu Vika. Příroda neboli kolébka čarodějnictví. Celé to začalo před nějakými 20, možná 25 tisíci lety. Lidé pocházeli z přírody a byli její součástí. Uctívali mnoho božstev, která představovala nejrůznější aspekty lidského života a okolního světa. Hlavními a nejdůležitějšími božstvy pro tehdejší obyvatele střední a západní Evropy byl ženský element bohyně matky a mužský element rohatého boha. Lidé se tehdy nesnažili přírodu vytěžovat. Žili s ní v symbioze a byli proto odměněni možností ovládat síly z přírody pramenící, které jsou i dnes nad naše chápání. Po Evropě se pak začalo šířit nové náboženství s nepříliš dlouhou tradicí. Hlavní ikonou byl v očích tehdejších evropských pohanů ukřižovaný tesař s trnovou korunou na hlavě. Během několika set let pak bylo pohanství postupně vytlačováno. Nejdříve nenápadně, později v něm však křesťanství začalo vidět konkurenci a díky papeži řehořovi velikému, byl v šestém století našeho letopočtu spuštěn masový přechod na křesťanskou víru. Rohatý Bůh byl označen za ďábla, pohané za ďáblovy vyznavače, původní pohanské svátky zakázány, nebo si je církev přivlastnila a upravila podle svého. Vše nakonec vyústilo v kruté období čarodějnických procesů a pohanství bylo v Evropě téměř zlikvidováno. Mezi nejznámější neopohanská náboženství patří Vika. Kult, který na přelomu 40. a 50. let 20. století založil Gerald Brusou Gardner, byl silně inspirován pohanstvím, kultem plodnosti, lidovým čarodějnictvím i klasickým okultismem, a navazuje na venkovské čarodějnictví, praktikované v oblasti New Forest v Anglii. Později se z tohoto magického oboru vyvinuly další tradice, jako například vykasaská nebo dianická. Do svého náboženství Gerald začlenil celou řadu prvků západního okultismu. Často se jako základní pravidlo Vikanů uvádějí slova, čiň, co chceš, pokud nikomu neškodíš. Geralt byl roku 1939 zasvěcen do kavenu, to je něco jako uzavřený spolek čarodějů a čarodějnic v New Forest, tedy anglické hrabství Hampshire. Roku 1953 založil spolek s názvem Vika a jeho první kniha, která se novopohanstvím zabývala, nesla název Witchcraft Today, v překladu čarodějnictví dnes. Vika neuznává žádný text jako dogmaticky pravdivý, jakým je například Bible pro křesťany nebo Korán pro muslimy, má ale svůj ústřední posvátný spis nazývaný knihou stínů neboli Book of Shadows. Tato kniha se předává s učitelem na žáka v prakticky nezměněné podobě po mnoho generací. Většinou obsahuje instrukce k nejrůznějším rituálům a čarodějným praktikám nebo mytické básně hlavní vikanská božstva, rohatý bůh a velká bohyně, mají tajná jména, která jsou, podobně jako kniha stínů, předávána z učitelé na žáka v rámci zasvěcovacího rituálu. Bůh a bohyně představují svoje vzájemné protiklady, dvě misky vach, na kterých jsou různorodé předměty, obojí ale váží stejně, čímž je udržována rovnováha pohlaví, světa a celého vesmíru. Pana, Matka a stařena, to jsou tři aspekty Velké bohyně, které odpovídají fázím, jimiž prochází měsíc. Bohyně je pak považována za zosobnění samotné země. Bůh je bohyni synem, milencem i manželem a jeho nebeským tělesem je slunce. O zimním slunovratu se bohyně narodí jako syn, který plně dospěje s příchodem jara a stává se jejím milencem. Na podzim je už starý a blíží se jeho smrt. Na začátku zimy se pak odebírá do podsvětí, aby se o zimním slunovratu mohl znovu narodit. A co se týče pohanství a naší krásné malé zemičky. Na to jsem taky nezapomněl, hned si o tom povíme. Novo Novopohanství se v naší zemi začalo objevovat teprve na konci 80. let 20. století. Ani dnes však u nás nezažívá takový rozkvět jako například v Británii nebo v Americe kvice a dalším pohanským směrům se v České republice hlásí jen hrstka lidí a nezdá se, že by se tato komunita nějak zvlášť rozrůstala. Samozřejmě i v našich končinách existují organizace jako například Bratrstvo Keltů, které lidem přináší alespoň nějakou tu ochutnávku prastaré pohanské kultury, jedna vlaštovka však ještě hejno nedělá. 60. léta, která měla na západ od našich hranic na rozmach alternativních náboženských směrů zásadní vliv, jsou dávno pryč a česká pohanská scéna má za světem 50 leté spoždění. Většina neopohanů nemá potřebu získávat další ovečky pro svou víru. Představa Vikana, stojícího u vstupu do metra s pohanskými časopisy v rukou, nebo zpívajícího písně, obracející lidstvo k bohyni, je tak poněkud úsměvná. Ale pokud tu mám někoho takového, neberte si to, prosím, špatně ani osobně, určitě nechci narážet ani urážet žádnou víru. Tak to je pro dnešek vše. Snad jste si užili poslech, zaujalo vás to, bavilo a třeba jste se dozvěděli něco nového. Já se o víru ani takové věci nezajímám, ani nepraktikuji. Jehihaj? Ale když jsem přemýšlel, co bych vám zpracoval, tak mě tohle téma zaujalo. Po tom, co jsem se do toho dosti začetl, je to moc zajímavé. Nakonec takhle mě zajímá váš osobní názor na tyto věci: jste odpůrci či příznivci, líbí se vám tato témata, anebo tu máme třeba někoho, kdo se za čaroděje či čarodějku považuje. Budu se moc těšit na vaše odpovědi, děkuji za schlédnutí a pozornost. A já se na vás budu těšit u dalších příběhů. Loučí se s vámi váš robot Karel.